jsem moc ráda, že se něco takového u nás děje, protože já, když jsem slyšela poprvé, že točíme horor, tak ono jako v českých poměrech slovo horor nezní úplně jako nejlíp. Je to thriller, ale vlastně má to hororové prvky a mě to velice překvapilo, jak ten film dokáže být artový a jaký dokáže mít napětí. Myslím si, že se nám podařil ten vizuál určitě a že to je prostě úplně jiné, než o to jsme to fakt viděli hodně. Jo? A je to úplně jiné než jako všechno. A tím je to zajímavé, právě si myslím. Podíleli se na tom výjimeční lidé, prostě Emil Křiška, si myslím, že výjimečný režisér, Štěpán Kozub, výjimečný herec a Alenka Sasínová, Pavla Gajdošíková. Je to úplná novinka vlastně pro mě, jsem ráda, že v Česku to někdo dělá. Je to Štěpán Kozub v úplně jiný poloze, než ho kdokoliv zná. Je to vlastně Štěpán, který nedělá jako srandu, jako ve všech ostatních jako filmech, je to jako vážná role, ukáže tam jako úplně neuvěřitelnou hereckou polohu. To je trapné, ale to bych použil, no? Protože tohle je kameraman Ryszard Perzyński, říkám to správně? Ano, a já jsem, jak všichni dobře víte, Karel Rodem. Tak ahoj.